Slávia vstoupila do nové éry pod majitelem Pavlem Tykačem domácí bitvou proti Jablonci, který ke konci podzimu ožil a chtěl zase po nějaké době zaskočit Eden. Na začátku to ale vypadalo na jasnou záležitost pro domácí. Už po dvou minutách naservíroval Ševčík skvostný pas pro Valema, který si s nabídnutou šancí poradil přesvědčivě a poslal se Šívané do vedení 1-0. Jenže o pouhé dvě minuty později se Kratochvíl postaral o parádní kulmici. Nastartovaný Černák nachystal skvělý centr pro Čanturešviliho. Mandous na míč nedosáhl a bylo srovnáno 1-1. Jablonec hrál odvážný a fyzicky náročný fotbal, což vybízelo taky Slávii k celoplošným průnikům. Provod si vyměnil míč s Chytilem a vypálil vedle bližší tyče. A za chvíli dostal Masopust prostor pro centr na Valema, jehož hlavička zaplavala za Hanuše. Druhý gól norského hráče a bylo to 2-1. Nabuzený Jablonec ale dál hrál ve výborném tempu. Polidar si všiml pohybu Chramosty, který se osamostatnil z naprosté hranice offsideu a po pouhých 14 minutách už to bylo 2-2. Staňkovi absence chtěl využít Mandous a předvést se i s ambiciozní rozehrávkou. Ve 22. minutě mu to ale málem krutě nevyšlo. Nepovedený pas vystihl Chramosta a div, že brankáře nepřekonal. Krátce na to ale Chytil po dlouhém balonu dopředu skvěle zabojoval zády k bráně a předal perfektně přímo Jurečkovi do cesty. A ten měl snadnou práci. V přestřelce Slávia zase vedla 3-2. Chytil se pak po Valemově centru předvedl s akrobatickým zakončením. A stejná dvojice se předvedla taky o pět minut později. Chytil hlavečkoval zády k bráně. Ve 37. minutě si Douděra zasekl a odcentroval na zadní tyč, kam ještě prodlužoval míč Chytil. A Jurečka přidal čtvrtý gól, jenže ten byl záhy odvolán. Chytil už spoluhráči přiťukl balon do offsideu. Slávia jenom o chvilku na to předvedla nádherný tukes, který vyústil v obří závar před Hanušovou bránou, jenže Chytil nedocpal balon do sítě. Fantastickou práci na hrotu odvedl v celém prvním poločase Mojmír Chytil, který se zase prodral do nebezpečné pozice a Václav Jurečka těsně nedosáhl na míč kvůli Štěpánkově klíčové teči. Hned po přestávce si Kratochvíle řekl Pleštilovi o náběh, poslal mu přesný pas a po vynikajícím balonu přes vápno nehlídaný Martinec srovnal na 3-3, další šok v Edenu. A Slávia měla opět spoustu práce. Po Douděrově slaboučké střele si Hanuš připsal první zásah. Střídající Kanakimana pak vyslal výborný balon Chramostovi do úniku, jenže jablonecký forward ve sprinterském souboji nevyzrál na Ogbua. A pak už následovalo klopotné kombinační dobývání jablonenského vápna, kam létal jeden balon za druhým a většinou od výborného Ševčíka, který tentokrát hledal Jurečku. Pak Douděra prostrčil na Fanbirena, na prudký balon dosáhl Chytil, ale netrefil bránu. Fanbiren potom nachystal příležitost protežaného, ale centr už byl moc vysoký a slavistický útočník nezvládl do balonu vložit dostatek razance. Tomič následně vyslal povedený centr před bránu, Jurečka na míč nedosáhl. Dvě minuty před koncem základní hrací doby Ševčík z rohu vyhledal Tyžaného, který trefil tyč. Stejná dvojice, stejná situace o pět minut později, Tyžany ale hlavičkoval vedle. V poslední minutě nastavení Ševčík odcentroval z dalšího rohu. Nečekaný hlavičkář Oskar prodloužil k Jurečkovi a ten na zadní tyči v poslední chvíli urval výhru pro Slávii. Gól platil, o offside se nejednalo. 4-3 a to byl konečný výsledek zápasu. Deník Sport ohodnotil jeho úroveň známkou 9. Nejlepším hráčem vyhlásil Václava Jurečku, ten dostal taky devítku.